Velice ráda bych poděkovala i dalším členům a zástupcům naší poroty. A pozvala bych sem v tuto chvíli pana Alessandra Mazzocchetti, pořadatele a předsedu poroty, který bude předávat ceny. Dalším předávajícím bude pan Blahoslav Heinz, výkonný ředitel společnosti Strojtrade, tak já bych je přivítala na pódiu. A pozvala bych sem také, jak jsem vám slibovala, i Lucii Procházkovou, Miss Gritchie 2010. Tak už doufám, přichází mezi nás, tak já pozvu nejprve Lucii ke mně. Miss Gritchie 2010, budeš se loučit s korunkou, byl to náročný rok. Tak náročný, byl to úspěšný rok. Tak to je důležité. Budeš zítra fandit na velké ceně, na okruhu? Určitě, jako každý rok se to nenechám ujít. Uvidíme tě tam přímo s dešníkem, nebo tentokrát budeš sedět na VIP tribuně jako host vzácný? Tentokrát poprvé budu jako host. Tak zase to bude trošku něco jiného. Takže děkujeme moc, že tady máme Miss Gritchie 2010, Lucii Procházkovou, která bude se zároveň loučit s korunkou a s tou korunovací. Tak já jsem ještě pozvu ještě jednou ke mně na pódium Alessandro Mazzocchetti, pořadatel a předseda poroty designér společnosti Alex Design, který bude předávat ceny. A dalším předávajícím je pan Blahoslav Heinz, výkonný ředitel společnosti Strojtrade. Tak bylo to náročné porocování. No, celkem ano. Jste nervózní? Možná jste děvčata, jak to dopadlo, jestli vyhraje ta vaše favoritka, protože vy ještě neznáte výsledky. No, víc jako ne. Tak uvidíme. Já bych určitě poprosila pro aplaus a potlesk pro všechny dívky. Děvčata, určitě jsou nervózní. Mám už začít, děvčata? Nebo ještě ne? Nebo to nechcete vědět? Tak já si myslím, že bychom mohli začít. Já budu to odstupňovávat od pátého místa. Samozřejmě, že všechny dívky uvidíte zítra na okruhu jako Umbrella Girl, to je jasné. Statečně tady bojovali celé tři dny a zaslouží si tuto poctu, aby mohli stát po boku jezdců na startovním rostu, než odstartují velkou cenu Brna. A začneme tedy pátým místem, pochopitelně odměněny budou všechny dívky, ale já si říkám, že by to bylo nefér přímo to tady licitovat do toho 11. místa, takže všechny budou odměněny cenami, které jim byly slíbeny, ať se jedná o nafocení kalendáře nebo puku. Ale začneme tedy pátým místem. A já už vím, kdo je na pátém místě. Dívám se na všechny dívky. Páté místo. Place 5. Číslo. A děvčata nám vykročí dopředu o jeden metr, tak, kterou budu teď jmenovat. A ne, že ostatní utečou. Začínáme tedy pátým místem. Jste připraveny, děvčata? Na pátém místě se umístilo číslo 4 Kristýna Marcinčáková z Mikulova.